na tom já. Asi beru tu realitu, že je zákon dalšího hodníka. Ale neberu tu. Ale je pravdivá. Kdybyste se chtěla, jak byste se na tom zamyslela, že chtěla byste se zamyslela. Právě proto se zamýšlím a zjišťuji, že ne. Ale jo. Jste mi říkali špatně. No, a vidíš. A vám chcete to náhodně ukázat? To tam dámhle Ondra. Nebudeš jí mít a on jí taky nebude. Já budu mít, ale bude. Svojí nohu budu mít dvě prdely a on bude mít v prdeli moji nohu. Takže oba tam máme nohu v prdeli. Ne jo. Tak to nechápu teda. Proč to nechápete? Protože tam není... Kontinuji tam. Dobře, no, tak... A konečník je kde? Co je konečník? Konečník je... Je prdel. Lidově řečeno prdel. Kde pustuje, pusté, všechno. Prdel je svar nížďový. A tam není konečník. Takže já ti řeknu, že svar nížďový. Ale musí to říct i pan Vláhoj, protože tam je to, co nevíš, co je to teda. Pak přijde rovnou, měl jsem tvojí nohu a to pravdě. To není vůbec pravda.